Tak Veru, co říkáš na náš kempík? Nevím, co tomu mám říkat, snad to bude dobrý. Tak zdravíme, přátelé, další sobota, další dobrodružství. Tentokrát jsme zabalili tady tohle z toho našeho defika, ale je to nabalený prostě až po střechu. Je tady oblast, tady Národní park Doňana, vypadá to tady fantasticky. Jsou tady obrovitánský pláže a jsou tady vlastně písečné duny, kde se chceme jít podívat. Už i tady na parkoviště, když jedete, tak tady můžete zaskotačit, prostě vlítnout do takový jako malý duny, že? Hmm. Takže tady spousta takovýchhle věcí. Máme v plánu se podívat do hodně zajímavého města, do města, kde prostě nejsou silnice klasický. Takže na to se teda fakt jako těším. Tento výlet bude asi hodně o písku, ne? Písek, duny, taková... Ale do těch dun nebudeme jezdit, že? Právě že jo. My jsme potkali takovýho Němce, prostě s taky s offroadovým autem, tak jsem mu říkal, že jedeme jako do písku, ne? Já říkal, že jsou dost hluboký ten písek. A říkal, no. Takže já tam nejedu. Byli jsme si tam pár nějakých jako... Máme lopatu, ne? Nejhorším. Tak co jdem vybalovat, ne? Co chceš vybalovat? Hele, měla jsi vzít do Galoveru, podívej. Mohla tady lítat. Jak se jmenuje ta pláž? Jede, no, lítá. Maskalaňas? Maskalaňas? Nevím. Palakaňas? Masakalaňas. No, my vám dáme samozřejmě zase špendl, kdybyste to hledali, že? Palaňas, Kalaňas, nějak se tady jmenuje. Je to jako hodně známý, je to jako hezký místo. Akorát, že prostě jako tady mi přijde, že pořád sezona v plném proudu, no ona tady asi jako non-stop teda. Takže tady, když člověk jede, tak buď má kliku, nebo je v pytli, že? Přesně tak. My jsme měli zrovna se kliku, no. Aspoň urvem nějaký flek někde. Tak jezdíme teď bez karavanu, že jo? To je dobrý, no. S karavanem se tady neumím představit. Jo. Však sledujte, ne? Vidíte tu ulici za mnou prostě. Narváno. Všude písek, vidíte to. To jsem zvědavý, kdo první vyleze na ten kopec, ha? Ale pojď se podívat tady na tu pláž. Jo. To je boží. Tady je takový masakr, že tady normálně stojí fronta už prostě na místo. Tady stojí prostě dvě obytný auta a už číhají, už to berem, prostě, že to naše. Tady se dá prostě takhle kempovat, že? Malinko chladno, má být večer. Tak jsme vzali jsme vyhřívanou dečku, že? Malinko, jo. Veru chtěla vzít diesel heater, ale... Přátelé, jestli se zítra ještě ozvem, tak uvidíte, protože má být 6 stupňů přes noc. Možná zmrznem, uvidíme. Zala si sprchu? Ne. To bude mrňas, že? Všude. Ježišmarja, to je největší pískoviště, co viděli, ne? No. Jsme tady správně, ne? Jo, ale fouká tato. Musíme zaníst někam. Kam? Si dostanu. Já si vozem dostanu a dáme si nahoře pivo, budeme koukat. Že na pláž, kdybyš si hrát na pískoviště. No jinak sledujte, tato stav oblast je strašně zajímavá tím, že tady všude, celý je to písek. Prostě porostlej, takovýma jehličnanama. Různý louky jsou tady, viděli jsme tady spousty pastvin s koňma. Takže to bude takový jako koňovej ráj. Musím říct, že to je strašně zajímavé. Normálně takovouhle, vidět takovouhle hromadu písku. A v tom prostě jak rostou ty rostliny. Fakt zajímavý, fakt neuvěřitelný. Prostě normálně... Taková kopa písku. Sledujte tu stěnu dolů, jo? Všude písek, celý je to tady prostě z písku. To je největší hrad z písku tady. Hej, tady budou chodit na záchod? A víš ten kaktus velký? Ty tady jako nesedneš do kaktusu? Ty myslím, že se s ním zpřátelíš. Hele, máme dobrý místo, Veru, tady se dá dojít normálně na pláž. Přátelé, viděli jste tady tenhle ten obří kaktus? Tady prý mám chodit na záchod, co na to říkáte? Každopádně úplně neuvěřitelně obří, je takhle velký, co jsem se v životě neviděl, úplně krásný. Máme tady první zranění. Trvalo nám to tak asi 5 minut, první zranění na scéně. Jde na tu vodu. Kubi, budeme to muset vzít asi tady nebo tady možná. Tato. A nebo vzít znout? No, tady to budeme muset vzít. Nebo to mám vzít rovnou tady? Mám to vzít rovnou tady? Tak.
Tak co, se na pláž? Jo, teď to musím vyfotit, tady to je pěkný. To je dobré, co Instagram lady uřaduje. Hele, Veru, uděláme záběr. Já ukážu našim fanouškům, jak to vzniká. Takhle. Tak se jde na pláž, přátelé, je to úplně super, úplně super. Normálně. Vylezete z takového obřího pískoviště na takovouhle nekonečnou pláž, prostě úplně nekonečnou, kam prostě hlava v oči dohlídnou. Tohle je hrozně zajímavý, ta normálně ta obří stěna písku, vidíte to? Mama! Neuvěřitelný. A ještě na tom zajímavý to, že vlastně tohle je úplně žlutý písek, takovej ten prostě klasický žlutý písek. Zatímco tady na pláži prostě je takovej jako hrozně jemný, takový jako bílej písek. Zajímavý. Bají hodil písek na ten, na šunku. Ježíš, písek na šunce, jo. Juli, to bude dobře, to bude crunchy. To bude křupavá šunka. Tak si tato, taky to ukousni, ten kousek, kde je ta šunka, ten zbytek ona dojí. Ale podle mě, jako šunka s pískem je zdravá, není? No. No, je to crunchy. Další takový cestovatelský, kulinářský, jako taková vsuvka. Připravit si tousty, jo. Připravit si tousty, to je docela dobrý, ne? To funguje dobře. Tak ono jako, když nemáte obytku z kuchyní nebo karaván, tak přece jenom příprava toustu jako v autě není tak je základ, jednoduchá. Je základ. A hlavně my jsme dneska jeli celý den, takže to byl vlastně jako náš oběd a teď si uděláme jako večer. Přátelé, 5 hodin, 5,5 hodiny jízdy, že? Jako není to sranda. Španělsko vypadá jako romanticky na mapě. A když ho máte přejet jako z jedné strany na druhou, tak to je jako solidní řehole, že? To je jako fakt dálka jak hrom. To jsem přesně viděl, že takhle, že tohle se stane tady. My takových mušliček už máme nazbíraných. Kýbl, že? Tašku. My bychom to mohli prodávat normálně na kila, ne? Kdyby tady byl sběrný dvůr na mušle, tak normálně podle mě vyděláme spoustu peněz. Přesně tak. Tak Veru, naše království už je připravený. Povíme si zítra ráno, jaký to bylo jako to království. Super, super, je to tam fakt jako pěkný. Což tam bude zima. Ne, nebude, nebude. Máš vyhřívanou dečku. No, teda smíš řát jenom hodinou a na jedničku. Protože mi to spadne. Pavli, tady taky fučí, to nemá smysl. Zkus to, uvidíš. No tak jako zapnu to, ale fučí tady odsud taky. No je to lepší asi, ne? Nechce se nám to ohřát, to máme hlad. Fučí ještě víc. Co pořád bys koupila na tenhle vařič? Vypni tu kameru, ty. Počkej, no tak ne, ty jsi byla hrozně, hrozně jako velký fanoušek. Tak jako já jsem netušila, že tady budu v nějakém vichru. Já jsem si myslela, že budu cestovat autem v teple. Já? No. Nemohli jsme to uvařit, tak jsme to museli dát do kufru, bychom to museli uvařit. No ale ještě byl problém v tom, je pravda, že se nám docházel plyn, že, v bombě. Jo, ty jsi to věděl a nechal tak jsi na tom vařit. Tak ty malý bomby do toho, to nevydržely nic, jako. 3 dny vaření a končíš, jako. No, no. 2 dny. Tak hlavně, že už se vaří a... Hlavně, že už bude míst. Veru je v klidu, že? Rendliček, díky. Pojď, Juli. Jsme tady trošku za exoty. Trošku jsme tady za exoty, malinko. Nikdo tady nemá takovejhle jako kemping, že? Čeká okamžik pravdy, chvilička napětí. Je to tady, přijeli policia, lokál. A koukají, tak uvidíme, jestli je vytažený stan na autě, kempování a obytný auta, parkování. Uvidíme. Může se taky stát, že to bude dneska ještě dobrodružný, že? Tak Kubík už je nahoře ve stanu, já doufám, pyžamu. Ještě tak to zabalíme a pojedeme do kempu, ne? Nevíme, právě nemáme úplně vyzkoušený, jak na to budou koukat, když máte prostě rozdělaný stán, přečuhujete a úplně evidentně jako kempujete, že? Protože s ubytkama se to dá vždycky jako uhrát na to, že tady parkuju, že jo? Tak uvidíme. Tak je to dobrý, nechaj nás tady. Projeli naspátek
a viděli naši sestavu, židle, stůl, všechno a nic neříkají. Tak můžeme v klidu spát, že? Já přijedu, až si lehnem. Jako to by bylo zlý, že? To kdyby by přijeli třeba za 2 hodiny, my už v pelechu a oni... Ne, já myslím, že ne. To by mi na Španěli nehrálo teda. Tady je naše dávka kofeinu na večer. Tak jdeme na kafičko. Jdeme na kafičko. A pak do pelechu, jo? A pak do pelíško. Říkáš jako polní kuchyň, obyvák. Dobrý, ne? Skvělý. Co? Jo, ale podívej se, Veru, ne? Ty západy, co? Krásný. Hezký, že? Dobré ráno. Dobré ráno. Dáme zoubky. Můžu použít svůj kartáček? Jasně, že ne. Tak Veru, jaká byla noc, co? Hele, super. Každopádně už vím, co kupujeme. Kupujeme další nový spacáky, peřevý spacáky. To byly dobrý, že? To bylo úplně super. To se vůbec nenaporovná s klasickým spacákem. 2 roky zpátky, možná 3, ne? Koupil pro sebe peřák, pač jsem měl v plánu takový jako spaní prostě ve stanu, že jo, v zimě, což jsem zrealizoval, hodně starý video. Většina z vás ho nejspíš neviděla, což se vůbec nedařilo. Ale, takže koukněte, kdyby vás to zajímalo. To bylo docela dobrý, ne, video? No, koupil jsem peřák a Veru měla takový strašný strach, jako že bude zima v stanu. A 7 stupňů bylo v noci. No, takže se mi nabít, Veru, tak já ti teda půjčím. To byl ten charakter a dal mi svůj spacák. Přesně, tak říkám, tady ho máš. A ráno si v něm rochnila, že? Normálně horko. Na mě bylo až teplo. Bylo to skvělý. Ty jsi dobrá. Víš? Jak jsi to udělala? To se ještě než jsme šli spát, ne? Zhodila do trouby. No, přesně tak. Hele, počkej, to je jakože bábovka z Mercadony. Dělají čokoládovou anebo tu vanilkovou. S tím cukrem. A jako fakt je to v soku dobrý. Jelinka to jako ráda snídá. Jo. Já mám nejradši teda tu čokoládovou. Já taky, ale Jelinka chce zase tuhle, tak máme. Takže zase střídáme. Tak naše plánovací schopnosti se opět ukázaly v plný parádě. Tak to jsi včera všechno naplánoval. Ano, právě. Včera večer, v 10 hodin jsem všechno naplánoval. Normálně bych asi jako někdo měl naplánováno už třeba měsíc před odjezdem. My jsme se ale každopádně včera večer dohodli, že zůstaneme ještě jeden den tady. Máme v plánu se podívat do toho takového města bez silnic, já furt zapomínám, jak se to jmenuje. El Rocio. El Rocio. Rocio. Rocio? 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 Rocio se to píše. No, takže pojedeme se podívat tam. Zjistili jsme, že vlastně hnedka vedle nás je tady vstup do tohohle z toho národního parku Doňana, takže se půjdeme podívat tam a zároveň tady pojedeme prostě tak jako projet. Zkusíme si tady najít nějaký jiný místo, protože vlastně celý to přeplánování hlavně bylo jako způsobené tím, že když jsme tady přijeli, tak jsme zjistili, že když se půjdeme do města, velmi, velmi, velmi pravděpodobně už tady nebudeme mít místo, že? Takže prostě stejně musíme jít někam jinam, ne? Hele, co tam děláte? My jdeme skateboardovat! První signál toho, že jsme v El Rocio, je, že prostě přijdete do města a už je tady všude písek, že? Nemají tady silnice. Oni tady prostě nemají silnice. Betonový.
Klasický, prostě asfalt, beton. Takže slérujte prostě normálně, celé město je prostě takhle, jako písek, všude písek, písek. Je to město známý tím, že se tady dělají různý takový jako vystoupení s koňma, je tady strašlivě koní vlastně v okolí a to je asi jako důvod, proč tady ty silnice nemají. Takže čekáme, že tady uvidíme nějaký koníky. Jdeme se podívat, jak vypadá El Rocio. Buena día. Prueba, prueba. Ecológica la que quiera, si no la va a coger, la va a coger otra. Muchas gracias. Por nada, por muchas gracias. Veru, jaký jsou. Luxusní. Jsou super, že? Jen co vlezem do města, kde nám tady prodali poníky. To jsou prostě normálně. Měli nám prodat všechno, co můžou. Všechno, všechno. A tady to funguje docela dobře, ne? Přišel, zaplatili jsme 20 euro za dva poníky a vlastně říká, běžte si jezdit, jak dlouho chcete. Tak jsme tady děti trošičku povozili po náměstí. No teď se jdem konečně po toho města už, ne? Taky. Tady zrovna procházíme po městě a říkáme si z Veru, že je to tady jako, že to je fakt zajímavý město, je to extrémně zajímavý, protože tady nemáte silnice, to přijde super, ale je to město úplně mrtvý, protože tady nikdo není. Takže si říkáme, a je vidět, že to tady ale jako je jako připravený, jo. Takže si říkáme, že jsou tady asi nějaký dny, možná týdny, nějaký období, kdy je tady dobrý jako vyrazit. My jsme samozřejmě možná víkendy. My jsme to jako nějak nešpekulovali, protože jsme si řekli, El Rocio, zajímavý, jedeme se podívat. No. Ale myslím si, že když jsou tady nějaký, je vidět, že to je jako hodně jako pro koňaře, jo. Protože pokud máte rádi koně, tak asi tohle je vaše meka. Takže se tady určitě budou dělat nějaký věci s koňma a bude to tady asi jako velký. Jo. Protože je vidět, že je to tady jako velký. Takhle když vidíš tu cestu, ne, tak si říkáš, takhle to asi jako muselo vypadat všude. Jako skoro všude, ne, prostě v určitý době, že? Yeah. Nebyly žádný asfaltky prostě. Ale jako jaký je cíl, že tady to takhle zůstalo, já to nechápu. No kvůli těm koním, ne? Jo, ne. Protože prostě koně nechceš jako vláčet po silnici, no, takže oni tady běhají v písku a jsou prostě šťastní. To je jediný město ve Španělsku, který takhle vypadá. Asi jo, no. Víš co? Asi jo, a právě proto to meka, prostě pro ty koněře. Tady jezdíme už hodinku, přátelé, a vypadá to, že to dneska nikde asi jako, že to nikde asi neutopíme v písku. Veru se hrozně těšila a vypadá to, že jí to asi nedopřeju, no. Protože samozřejmě, jako cesty jsou tady úplně fantastický, slérujte to, protože tady máte normálně cestu v takovýmhle písku, prostě hluboký písek. Jenomže tady máte takovouhle značku, že prostě tady na tyhle cestu nemůžete, musíte mít nějaký povolení, abyste tady mohli jet, což my samozřejmě nemáme. A asi jako nechcem nikoho dráždit, že tady? Jsme tady přece jenom na návštěvě, takže se musíme chovat. Ale je to škoda, škoda. Normální, úplně regulární cesta prostě tady. No a už je celkem jasné, proč tady chtějí mít prostě nějaký povolení. Protože je vlastně brána a vy vyjíždíte tady touhletou cestou do toho národního parku. Já jsem si původně myslel, že tahle cesta kolem té pláže už není vlastně národní park. Evidentně je, takže evidentně jsem se spletl. Ale prostě jezdí se tady, no. Ta brána je teda otevřená. Je tady nějaký kontrolní bod, jako v dunách. No. Žež to by bylo, přátelé, mám úplně takovou chuť mám prostě se tady jet projet. Protože vidíte, že se tady fakt jezdí. Teď jste viděli, prostě jsme potkali ještě auto naproti nám, normálně jelo auto, že jo? Takže, yikes. Nejlepší zkušenost je, moje teda aspoň, zeptat se místních, co si oni o to myslí.
Tak jsem se tady ještě ptal místního barmana, který je tady normálně na plážovém baru, jestli se dá tady jezdit, protože znáte to občas někde. Minimálně ve Španělsku to funguje tak, že máte značky, ale spíš než jako nařízení, to funguje jako doporučení. Ale ten tady říkal, že ne, v žádném případě nejezdit, protože dostanete pokutu, když vás uvidí, dostanete okamžitě pokutu. Takže nejedem, nedá se nic dělat, nevadí. Asi by to mrzelo malinko víc, kdyby jsme za pár týdnů nechystali dobrodružství, kde si užijeme písku možná víc než dost. Co vy tady, holky, furt ještě v autě? Nevíme, jak máme vyjít, kam máme vyjít, co máme dělat. Ne? Tak kempovat, ne? Tady budeme. Zůstaneme tady? Jo. Můžeme tady zůstat, no. Asi se nemusíme nikam honit. Co tam na té pláži, jak to vypadá? Super, pláže úplně nádherná, fantastická, písek všude, tady máš normálně jakovýho písku. Akorát, že říkal mi barman, že tam nesmí jezdit. Viděli jsme tam i zákazové značky, potkali jsme tam teda auto, ale říkal, hele, když tě uvidí, dostaneš pokutu, takže tam nelezte prostě. Tady na pláži, přátelé, a prostě ta je neuvěřitelná, já jsem nikdy neviděl, já jsem to viděl z vrchu, že jo, takže nikdy jsem neviděl tak obrovitánský kus prostě země jako písek, ne, nádherný, fakt senzační místo, samozřejmě škoda, že jsme nemohli se jako projet malinko tady, ještě jsme se nejeli projet. Viděli jsme tady takový jako pobřežní stráž nebo něco takového, kdyby nás chyli, tak bylo Ale prostě vidíte tady tu oblast, ne? Tady je všude prostě, všude písek. A je to zajímavý, prostě když vidíte, jak vlastně ten písek normálně jakoby chce jako chřamsnout, to má strom prostě. To si říkáš, to je jako zajímavý to vidět, že? Prostě jak ta příroda si jako hraje na kočku a myš. Krásná pláž tady, moc se mi tady líbilo teda, jo? Takže určitě byste si to měli dát na seznam teda, jestli jako pojedete tady tímhle směrem, že? Nový místo, nová kuchyň, ne? Když na mě takhle svítí, tak jsem spokojená. Dobrý, jo, v pořádku. Výhledy v pořádku. Co vidí Veru? Dobrý, ne? Já vidím hlavně to slunce. Paráda, že? Jo. Že ti chystá pětihvězdičkový spaní. Už se nemůžu dočkat, to ti povím. Dneska to máš all inclusive, hele. Já se mě někdo ptal, jestli se tam do toho vlezou spacáky a takovýhle jako věcičky. Tak správná odpověď je, vlezou se tam všechny naše spacáky a dokonce Veru nám tam dneska přidala ještě pyžama. Snažil jsem se rozmluvit, že se tam jako nedává, že už tak to nejde zavřít. A vešlo se to tam, viď? Tak vešlo se to tam, no. Jako příště mohl zkusit ty poštáře. Už se mi kroutí panty z druhé strany, ale vešlo se to tam. A když to vidím, ten stan, tak už se těším úplně do toho, dostanu. Jo. Jasné. Je to pěkný hvězda. Je to pětihvězda a samozřejmě to je jenom pro odvážný holky, jo, takže prostě, kdo se bojí, nesmí do lesa, no. Tato! No. Už mě koukám s tímhle, s tou lopatou. Tak to nedělejte. Tato! Hajte si hezky. Nás držíš zkrátka dneska, jo, Veru? No. Ježkojoči, tak se pak doděláme něčím, ne? Nevím, já asi si budu muset přihřát, protože jsem toho ožála fakt málo. Asi kafe. Se dodělám kafem. No jako není to zlý, ne, na tom písku. Co? Hele, já ti nevím, ale mě dnes to jsem schopala tak jako takový chládeček. Cítíš, jak tam je po tebe ten brázeček? Vůbec to nevím teda, o čem mluvíš. Já se trošku těším, až se poposunem v té tarifě, že tam bude to jo. Teplejší. Tam bude teplo, no. Tam jsou teplejší noci. Jo. Tak pojďte vy, válečníci. Jdeme se pár do parku. No prostě, když se tady nemůže autama, tak jsme se rozhodli, že se do těch dun, do parku tady půjdeme podívat pěšky. Hele, Veru, vidíš to? To je normálně cestička, která tady jako pokračuje. No, ona bude určitě i tady, jenom ji ten napoukal. Jo. A prostě duna,
Písek si už cestičku vzal, že? Přesně tak. Veru, jak dělá hezký fotky, že? Nožičky v písku. Kubi, snaž se, snaž se. Tak pojď, mamino, pojď. Vamo, vamo. Vamo, vamo. Hele, sledujte, jak normálně tady ty duny pomalinku, ale jistě vlastně pohlcujou tady ten les. Zajímavý, fakt neuvěřitelný. Neru, co na to říkáš? Písek. Ty jsi úplně romantik, koukám. Já nevím, já mám radši asi tako... Co? Nevím, no, písek. Tak hura nakoupit, spot byl dobrý, ne? Hele, Pavel, ty jsi po té naší rumunské zkušenosti jako chtěl zapadnout? Nebo o co ti šlo? Ne, tak trochu. Já už chápu, proč mám ty maxtraky nakoupený. Tak jako ty jsi s tím totiž počítal. Já jsem s tím počítal, že to nemusí dopadnout úplně 100%. A pak nebudeme přece dělat jako překvapený, ne? Ještě díky bohu, že nás tam nepustí. No, počkej, za měsíc. Za měsíc si užijeme až dobrodružství. Ale každopádně, teďka jdeme nakoupit, vypili jsme všecku vodu. Takže nakoupíme a jedeme se podívat na, jmenuje se to myslím Playa de Bologna, něco takového. Mělo by to být jako, že fakt hezká pláž, která je vlastně jako taková obří duna. Nikdy jsme tam nebyli, nevíme. A potom bychom se měli dostat ještě normálně na cestu, která vlastně jako by vede pískovou dunou. A aby se tam dalo normálně jezdit, tak místní tam musí každý den vlastně ten písek odklízet. Fakt jo. Jo. Normálně to vede prostě uprostřed jako duny. Tak jsem hodně zvědavý, jak to bude vypadat. No to já taky doufám, že to odklidili. Takže přátelé, konečně tady, 3 hodiny jízdy, normálně prostě dostat se od Huelvy zpátky někde tady k Tarifě, strašná cesta, tady prostě nevedou silnice, zrovna kolem pobřeží, ale přijeli jsme na pláž Bologna a vypadá to úplně fantasticky, sledujte, co tady je. Tady pláž obrovitánská dlouhá, je tady nějaká archeologická oblast, ale vzadu obrovitánská duna, nevím, jestli to bude vidět na té kameře. Dobře, ale vypadá to úplně fantasticky. Když tady přijíždíte tou oblastí, vidíte vzadu tu horu písku, vypadá to úplně neskutečně, protože celá vlastně ta oblast mezi Kadízem a Tarifou je úplně nádherná. Protože to vůbec nevypadá jako Španělsko, protože je to všude celý zelený, všude prostě stromy, tady roste tráva, prostě to zelený a najednou prostě za váma obrovitánská hora písku. Ale tak tady to vypadá jako Karibik. To je Karibik, že? Já bych řekla, že když nás posílali na Malorce na Estrens, tak to byl nic. Jo, tady jo. To je fakt Karibik. Krásná pláž, krásný. Tady tamhle tím se jdeme, to úplně boží. Sledujte vzadu duna a tady ten písek. A jsem docela překvapený, jak to tady má jakoby pěkně udržovaný. Normálně prostě cestičky. Jako bonus, pokud máte rádi historii, tak dokonce tady najdete i nějakou prostě archeologickou oblast, což mi přijde docela zajímavý. Takhle vypadá cestička, když vám prostě fakt jako fouká, máte tady duny, že jo? Byla tady cestička a už tady není prostě, už je tady písek. Čau, máma. Oficiálně si zdolala svoji obrovitánskou dunu. Hele, ona je normálně vyšší než všechny ty stromy. To je neuvěřitelný, že? No. To je prostě normálně neuvěřitelný. Normálně jsme nad úrovní stromu, tady jsou moje koruny stromů. A ta duna se normálně takhle zakusuje do toho lesa. Prostě vidíte kolem ten les, jo? Neuvěřitelný, to je prostě, to je fakt neuvěřitelný. Tak sledujte to, přátelé. Když jsem vám říkal, že tenhle ten víkend prostě bude o písku a bude tady hodně písku, tak jsem myslel až takhle hodně písku a je to fakt dobrý. Za mě pláž Bologna, největší překvapení za hodně dlouhou dobu ve Španělsku. Už jsme tady viděli kde co, ale na tohle to jsme vlastně narazili tak nějak úplně náhodou, když jsem si hledal na pobřeží vlastně nějakou trasu jet a co by se tam mohli vidět. A tohle prostě vypadlo jako jo, hezká pláž, je tam nějaká duna, ale prostě to celé v tomhletom kontextu, jak to vypadá, prostě ta písečná duna a zároveň to zelený okolí, což ve Španělsku prostě není úplně běžný takhle na jihu,
tak z toho dělá fakt jako unikátní místo, unikátní výlet. Takže, jestli sem pojedete někdy, určitě si dejte na seznam pláž Bologna, protože je to prostě fantastický. Tak co, Veru, má pláž Bologna doporučení 10 z 10 Veru? Jo, je to tady hezky. No a my teďka na tarifu, nebo k tarifě, uvařit nějakou veču. Nebude tam moc fučet? Bude tam fučet hrozně. Jak tam zvládnem v tom našem stanu? Bude to dobrodružství. Musím se poradit. Trsně si poradí, ne? No a my se tady loučíme. Po pár posledních vteřin na Písečný Duně, jestli nás to tady nezasype. Zajezdíme si tady posadku na Písečný Duně, jedeme něco nachystat, uvidíme se spolu zase příští týden v sobotu, nezapomeňte koukat. Čeká nás kopec dobrodružství, nebudeme nic prozrazovat, ale víte, že to určitě nějaký dobrodružo bude, že? A už brzo to začne. Tak zase za týden, v sobotu, ahoj. 10, čau.